Dvořákův komorní sbor se zúčastnil poutní slavnosti v kostele svaté Ludmily v Praze. Pod vedením dirigenta Romana Michálka nastudoval pro tuto příležitost Antonína Dvořáka mši D-dur Lužanská a biblické písně. V rámci 33. koncertní sezóny Kruhu přátel hudby se uskuteční koncert Dvořákova komorního sboru a dalších tří partnerských sborů a doprovodného orchestru dne 16. října od 18 hodin v kostele Nanebevzetí Panny Marie a svatého Václava v Kralupech nad Vltavou.